neuen online geschalteten diagnostischen Tak zatím já už běžím. Mějte se, Kem. Fajn, já už jdu. Dobře. Vy jste ještě tady, Ken? Ano, neviděl jste moje brýle? Je to možný. Myslíte tyhle? Díky. Zkuste si trochu odpočinout. Jste hrozně nervózní. Tolik toho zase nemáte, nebo ano? To ne. Ale přijela mě navštívit matka. Waters? Nemůžu dlouho mluvit. Dal jsem štěnice do všech telefonů. A teď mě poslouchejte. Nějaký chlap, jmenuje se Lendl, by měl za půl hodiny vykrást Drakeu v Aerospace. Pohněte sebou! Už musím jít. Dobře, Ketlite, jenom... Ketlite! Koule? Ano? Franky, poslyš, právě mi volal Ketlit. Máme problém. Oh!
držet vodu. Dejte ruce na auto. Právě jste udělal velikou chybu. Ano, o tom si ještě popovídáme. Jste zatčen, Lendle? Jenomže já nejsem Warwick Lendl. Ten major od letectva v tom vládním voze, to byl Lendl. A vy jste ho nechal odjet s XL5. Ano. Takže kdo jste? Bishop. Mark Bishop. Jsem tajný agent. Uvádí americký seriál. Slídí ulicemi s cílem hájit spravedlnost. Jeho původ je tajný. Jeho technologie spadá do 21. století. Jeho existence je oficiálně popírána. Jeho přítomnost však popřít nelze. Dokonalá zbraň pro nejistou budoucnost. Zmije. Das ist ein schwerer Schlag für Drake Aerospace. Co je? Karaní mrtvice a pak ukradnou největší federální projekt, který kdy měli. Jo, ale je to ještě horší. Totiž zakopaný pes je v tom, že Lendl chce předělat tu XL5 na nějaký nový druh zbraně. Mělo to být bezpečnostní zařízení. To taky bylo. Volal jsem Drakeově vdově, abych zjistil, jestli neví, jak moc ta věc může být nebezpečná. Je to inženýrka. To ona vymyslela XL5. Podle mého bychom si ze všeho nejdřív měli trochu popovídat s tím zatraceným Bishopem. A co tohle? Tohle je opravdové. Inga? To je dlouhá historie. Ketlité? Ano. Dobře, dobře, dobře. Tak tomuhle říkám docela slušná sbírka zbraní. Jste paranoik, pane Bishope? Ne, nejsem paranoik, pane Kedlite. Jsem ostražitý. Aha. Víte, co si myslím o člověku, který má u sebe takový skrytý arzenál? Že je lotr. Mohl byste nám říct něco o Warwicku Lendlovi? Warwick Lendl. Mezinárodní terorista. Vůbec mu nezáleží na životě. Na vašem ani na jeho. Takže vy tvrdíte, že jste tajný agent? Jen pro pořádek. Pro koho vlastně pracujete? Neřeknu vám víc, než že všichni pracujeme ve stejném týmu. Tedy většina z nás je ve stejném týmu. Opatrně. Víte, to pero občas tak trošičku teče. Kruci, dívali jsme se do vašich záznamů a zjistili jsme, že máte imunitu od prokuratury. Co to vlastně znamená? No, jak už jsem řekl, nemůžu vám dát žádné bližší informace, takže pokud nemáte další otázky, pánové, rád bych šel. Dobře, ale už vás tu nechceme vidět. A co bude s Lendlem? Je to velmi, velmi nebezpečné. Pane Bishope, prosím. Měl byste projevit víc vděčnosti, že se odtud dostáváte tak snadno a nechat věci tak, jak jsou. Nechte to na nás, ano? Ne, já myslím, že si tady ty věci necháme, dokud neskončíme vyšetřování. Moment. To si vezměte. Tak tady pracuješ? To se mi líbí. Takže, jak jsem říkala, měla bys přemýšlet o tom, kdy se konečně usadíš. Mám na mysli svatbu, domov, rodinu. Mami. Mami, co mami, máš někoho?
Dámy, poodstupte od toho auta. Moc se omlouvám, ale nemůžu ručit za vaši bezpečnost, pokud spustíte poplašný systém. Za naši bezpečnost? Aha. Vy a vaše sestra pracujete tady ve státní službě? Aha, víte, to je moje dcera, ale nikdo o tom nemusí vědět. No ne, to je úžasné. Jsem Mark Bishop. Sheila Cameronová, Westlakeová Danová. Já jsem se často vdávala. A brzy. A co pan Dan? To už je historie. No, historie je mu koníček. Detektiv Westlake. Těší mě. Bishope, měl byste raději odejít, než sem přijde Ketlit. Hledá způsob, jak legálně zadržet to vaše auto. Vy dva se znáte? Tenhle muž exceloval při krádeži v aerospaceu. Když dovolíte, na rozdíl od vás bych nikdy nenechal Lendla utéct. To je vaše matka? Promiňte, Tomasi Koule, to je moje matka Sheila. Danová úplně stačí, drahoušku. Dobrý den, pane Koule, velice mě těší. Potěšení je na mé straně. Že je tohle Ferrari? Aha. No, takového krasavce jsem už léta neviděla. Tak už je prvotřídní kvality. Mám ráda její vůni. Co je to za chlapa? Představte si, že je tajný agent. Doopravdy. Volal jsem Frankiemu, snaží se o něm něco zjistit. A nezapomeňte se informovat na Lendla. Bishope, no tak. Právě odjíždí. Sheilo, moc rád jsem vás poznal. Děkuji. Doufám, že se ještě uvidíme. To já tak. No, zdá se, že si padli do oka. Jo, zase vidí kalhoty. To by stačilo. Moc dobře ji znám. Uvidíme se později. Jo, ahoj. Těšilo mě, Sheilo. Mě také. No, páni, nový hračky? Jo. Co může být tohle? To musí být něco, když ti to vystřelí v kapse. Pak chodíš celý týden jako praštěnej. Zjistil jsi něco o tom Bishopovi? Pár věcí jsem našel. Ten chlap pracoval pro CIA, FBI a taky v NSA. Byl to profík, ale pak o něj ztratili zájem a on odešel. A pro koho pracuje teď? Jeho záznamy nejsou přístupný. No opravdu, všechny záznamy, ať jsou kdekoliv. Co kdybys zkusil hledat kombinaci Bishop a Lendl? No dobře. Westlaková, co dělá máma? Je hrozně únavná, zejména po tom, co poznala Ketlita. Myslí si, že spolu něco máme? Neříkejte. Matinka začíná trochu fantazírovat, co? Jo. Kde je teď? Máme se sejít na obědě v Bella Vista. Rušný den, co? To je normální, mám ji moc ráda. Ale je tak náročná, že nechápu, jak se mohli dát s tátou dohromady. Jinak byste tady neseděla. Starej sobeckej, hňupe! Dala jsem ti nejlepší měsíce svýho života a ty jsi odkázal všechno charitě! Nenechal jsi mě nic! Vůbec nic! Jenom tenhle odporný barák plný ostudy! Vynechal jsi mě z poslední vůle! Co si o sobě vůbec myslíš? Že jsem byla jednou z tvých děvek? Nenávidím tě! Mám ráda muže v uniformě, tak dobře se svléká. Vynikající, budeš mě muset krotit. Chodíš sem často? Ne, moc často ne, protože nejčastěji obědvám na sedadle v autě. Někoho sleduješ, že? To je tak vzrušující. To se ti jen zdá. Většinou to zase takové vzrušení není.
Co je? Dívám se, jak jsi hezká. Nikdy jsme na sebe neměli moc času. Ty máš pořád tolik práce. Tak už to chodí. Pokud vím, ty jsi taky hodně vytížená. To je pravda. Máš přítele? Ne, nemám. A co ten agent Ketlit? Vypadá jako slušný člověk. Jo, ale není to můj typ. Aha. A ta scéna v mé kanceláři, to opravdu nebylo vhodné. Jenom jsem se ptala. Ne, díky. Ty teď taky nejsi vdaná. Jo. Nebo se to snad chystáš udělat? Ale, jaké potěšení vidět matku a dceru v tak živé konverzaci. No ne, pan Bishop, to je mi ale překvapení. Měl jsem nějaké jednání a když jsem šel kolem, nemohl jsem si vás dvou nevšimnout. To věřím. Přidáte se k nám? A víte, nerad bych vás rušil, můžeme to nechat na jindy. Ne, nerušíte. Prosím, posaďte se. Řídila jsem výzkum a vývoj Drakeova Aerospaceu. Tak jsem poznala svého manžela. Víte, máme podezření, že zloději chtějí modifikovat XL-5, využít prototypu pro novou teroristickou zbraň. Ale to je hrozné. Navrhla se mi jako bezpečnostní zařízení pro použití tryskových letadlek. To je nám známo. Nevíte, jak se dá modifikovat? Ne, já nemám tušení. Vrátíte se potom všem zpátky do práce? Vezmu si pár týdnů volna. Z poslední vůle pana Drakea víme, že většinu svého jmění odkázal charitě. Můj manžel byl totiž filantrop a zanícený humanista. A jeho největším přáním bylo, aby jeho práce pokračovala dál i po jeho smrti. Takže vás jeho poslední vůle nepřekvapila? Nevím, zda správně rozumím vaší otázce, pane Cole. Agent Cole musí zjistit všechna fakta. Promiňte, že ruším. Paní Drakeová, mám vám připomenout ten telefonní hovor. Děkuji, Johne. Tak, pánové, musíte mě omluvit. Mám ještě nějakou neodkladnou práci. Pokud pan Cole nemá něco dalšího, je to všechno. Ne, děkujeme za váš čas. Nebudeme zdržovat. Informujte mě o stavu vyšetřování. John vás vyprovodí. A to byl jeho konec. To je legrace. Nechtěla byste se se mnou projet? Máš na dnešní odpoledne něco v plánu? Ne, vůbec nic. Nevadilo by ti, kdybych přijala Markovu nabídku a nechala tě samotnou? A víš, co děláš? Ovšem, už jsem velká holka. Přivezu ji ještě před setmění. Děkuji. Kdybych tě neznala, řekla bych, že ses do takového luxusu už narodil. Vyhnanci se mají k dekadenci jako staří mužové k mladým ženám. To je nebezpečná půda, Voriku. Jen klid, miláčku. Peníze, které teď vyděláme, budou náplastí za zradu tvého bývalého manžela. Ukaž, vždycky mě zajímalo, co mají vědci pod těmito věcmi. Chceš vidět, co jsem udělala s XL-5? Už si zjednodušila plány pro její výrobu. Ano, dneska ráno. Přijede ještě policie? Ne. Ti teď mají dost práce sami se sebou. Už nás nebudou obtěžovat. Pokud je ve hře Bishop, budou problémy. Asi o našich plánech něco tuší. Máš obavy? To nestojí za řeč. Je všechno v pořádku? Tohle je poslední nastavení. Pak můžeme spustit testy. Takže, policii jsem řekla, že nemám sebemenší tušení, jak by se bezpečnostní zařízení mohlo změnit ve zbraň hromadného ničení.
Dobře, a co máme na toho Lendla? Nic horšího už KGB nabídnout nemohla. Vražda, sabotáž, vydírání, opravdu výkvět. Kvůli Lendlovi byl Bishop propuštěn z aktivní služby. Vždycky šlapal Lendlovi na paty při jeho akcích. Ten chlap byl skutečná třída, ale jenom do té doby, než ho Lendl dostal v Budapešti. Podařilo se mu utíct, ale pak už to nebyl on. Jakoby se v něm něco zlomilo, úplně se změnil. A tajná služba ho odepsala jako ztracený kanon. Potom, co s ním Lendl udělal, je nevyzpytatelný a může být i nebezpečný. Fajn, je s ním moje matka. Cože? Ahoj. Ahoj, Kem. Jsi v pořádku? Jistě, že jsem. Dorazila jsem domů asi tak před hodinou. Řekl ti Bishop, kam jede? Ne, to neříkal. Prosím tě, zavolej mi, kdyby se ozval. Proč pak? Víš, plete se do našeho vyšetřování a kromě toho... Ano? Prostě není tak docela v pořádku. Není v pořádku? Co tím myslíš? To je dlouhá historie. Ano, to je možné, ale já jsem si jistá, že je naprosto v pořádku. Jak myslíš? Kdyby něco, zavolej. Přijedu domů později, mám ještě práci. Dobře, tak pá. Měj se hezky. No, to je ohromné. Tak já nejsem v pořádku, jak se zdá, dělá si dceruška o maminku starosti. To je celá Cameron, od jak živa byla ve společnosti mužů tak trochu bezbranná. A ty nejsi? No to záleží hlavně na muži. Ale jak to na tobě poznám? Cítím se s tebou dobře. Mm-hmm. Ale je to jen pocit. Počkej chvíli. Já už vím, co tě trápí. Zkrátka, nechceš dělat za zády své dcery něco, co považuješ za důležité. Já tomu rozumím. Nezapomeň, že pracujeme v jednom týmu, jenže ona musí dodržovat pravidla a omezení, kterých jsou celé knihy. Já ne. Než budou moct v tom případu něco udělat při dodržování těch jejich pravidel, může už být pozdě. My musíme pracovat sami a hlavně rychle. Shailo, chápu, že z toho máš obavy, ale jestli se nepohneme teď hned, přijde o život mnoho lidí. A jsi si jistý, že to zvládneme sami? Podívej, stačí nám jen počítač s mainframem dostatečně velkým na to, aby se dal k tomu účelu použít. Nikoho přece ani nenapadne, aby podezříval mámu Westlakeové, že se potřebovala dostat do její kanceláře. Dobrý. Mně se to prostě nelíbí, Marko. Čejo, přísahám, že kdyby to nebyla otázka národní bezpečnosti, nikdy bych po tobě něco takového nechtěl. A jak se chceš dostat do jejího počítače? Níž, doufal jsem, že spolu objevíme nějakou stopu, jak se dostat k jejímu heslu. Třeba tě něco napadne. Čtyřciferné číslo. Zkus 6715. 6715. Shailo, drahoušku, ty jsi génius. Nejsem génius, je to číslo od znaku jejího otce. Nevím, co bych si bez tebe počal. Takhle nemluv. Proč jsi mi dala to číslo? Protože ti zkrátka věřím. Ale čím dřív odtud vypadneme, tím lépe. Neříkej, Shailo, že jsi nikdy nezatoužila žít tak trochu na hraně, jako tvoje dcera. Ty ses úplně zbláznil. Aha, trefa do černého. Žádná trefa do černého. Co tam, prosím tě, tak dlouho děláš? Proč ti to tak dlouho trvá? Dostal jsem se do Drakeova mainframeu. Právě procházím Drakeovými soubory a zkoumám, jestli něco nevyskočí a nepraští mě přes nos. Tak sebou hoď. Už jsem ti řekla, že mi tohle místo nahání husí kůži. Navíc své dceři vůbec nezávidím. Mám je ráda. Já vím, ale láska nikdy nevylučuje závist. Často jdou spolu ruku v ruce. Plukovníku Taylore. Tak co je s tou zbraní, Lendle?
Vytvořili jsme něco speciálního z materiálu XL5. Napínáte mě. Ale já nic bez provedení testu nekoupím. Zřejmě chce, abychom mu to předvedli. Přesně tak. Za ty peníze, o kterých jsme mluvili, stojí za to být i zabijákem. Nahrávám to od chvíle, kdy začali mluvit. Vydržte minutku, ano? Já nespěchám. Přerušilo se to? Ne, záznam pořád běží. Lendl se právě chystá k boji. Za jak dlouho to můžeš odpálit? Za 15 minut. Mám perfektní cíl. Ten nový komunikační satelit. Je to stacionární dráha. To by šlo. Budou mít tu svou demonstraci. A my prachy. Ano, to je ono. Co je? Co je? Tohle je osobní soubor Kitty Drakeové. Toto jsou snímky z její svatby. A tohle je Lendl. Zjevně prominentní host. Jestli pak o tom Cameron ví. Dost pochybuji, že by někoho mohlo napadnout dávat paní Drakeovou dohromady s Lendlem, ale já na shodu okolností nevěřím. Co děláte v mé kanceláři? Kem? Zlato. Neříkej mi zlato, raději mi vysvětlete, co tady děláte. Když jste s Koulem odmítli brát vážně to, co jsem vám říkal, nezbylo mi, než pokračovat sám. Vy jste blázen, Bishope. Nejsem v pořádku, tak jste to říkala. Mami, jak jsi mohla? Cameron, Mark má prezidentskou imunitu, která mu umožňuje pracovat za hranicí zákona. Ale to vás neopravňuje k tomu, abyste mi vlezli do kanceláře. Jenže to si celá ty. Objeví se chlap a ty ztratíš soudnost. V tomhle měl táta pravdu. Co to povídáš, Ken? Tak tohle ti řekl. Není to tak, jak si myslíš. On opustil mě. Dámy. Prosím to, já jsem tady ten, kdo se neumí kontrolovat. Jste opravdu blázen, Bishope. Stůjte klidně. Jenom klidně. Víte, čeho se dopouštíte? To vím. Ale musím jít pracovat. A vy půjdete se mnou. Žádné hlouposti. Vestlejková, kde je? Myslím, že jsem vám říkal... Co jsi mu udělal? Omráčil elektřinou. Víte, co je za napadení federálního agenta? Jestli se nechcete probudit s bolením hlavy jako on, radím vám, abyste zavřela pusu. Vyjdeme zadním východem, jdeme. Jdeme. Tady a tady. Ano, slyším. Bishop. Co je s ním, Kedlite? Byl v kanceláři Vestlejkové. Potom ji a její matku odvedl s pistolí v ruce. Teda ten chlap už to opravdu přehání. Jo, ale ještě předtím mě uspal jakýmsi elektrickým zučákem. Co tam mohl dělat? Nemám tušení. Počkejte chvilku. Tohle byste měli vidět. Co je tam? Posílám vám to. Co to bude? No ne, to je něco. Paní Drakeová pošilhává po Lendlovi. Na vlastní svatbě. Sleduj ten vůz, Frankie. Já zajedu na návštěvu k Drakeové. Sadím se, že Bishop nebude daleko. Vedl jste moji matku, aby mě zradila. Vloupal jste se do mé kanceláře. Ale jak jste se dostal do počítače? Sheila mi řekla heslo. Ona o něm nemá ani ponětí. Ví o vás mnohem víc, než si myslíte. Promiň, Cameron. Stejně vám nevěřím.
Tak dobře, to už by stačilo. Poslyš, je mi to vážně líto, odpust mi. Kvůli čemu tě táta vlastně opustil? Kvůli čemu? Tvůj otec snášel samotu lépe než já. Tak necháte už toho konečně. Nikdy jsem ho nepřestala mít ráda, jenom nám to prostě spolu nešlo. Proč se nikdo neobtěžoval říct mi pravdu? Protože jsem si pořád myslela, že ho chráním. Už to nebudu znovu opakovat. Ty buď sticha, Marku! Utíkej, Kem, utíkej! Běž, Kem! Sheila, prosím. Ne. Nevím, která z vás mě jde víc na nervy, jestli ty, anebo tvoje dcera. My to máme v rodině. Jakmile zmizím, můžeš se rozvázat a vypadnout. Nůž najdeš na klíčík. Doufejme, že nás tvoje dcera nenechá do té doby zabít. Hledáte něco? Půjdete se mnou. Pane špioné, co to máte? Kde pak schováváte ty vaše zbraně? Něco tady musí být. Něco jednoduchého a účinného. To je ono. Někoho jsem našel. Říká, že je Sheila Danová. Objevil se mi na silnici v červeném Ferrari. Krucina. To bude Bishopova práce. Je, ale být vámi neměla bych starost o Bishopa, ale o vaší přítelkyni. Nechte ji jít. Tak to mě ani nenapadne. Promiň, Kitty, miláčku, ale každý z nás žil v jiném světě. Stejně by to nikdy neklapalo. A vy, pokud nechcete, aby se k ní vaše přítelkyně připojila, zahoďte zbraň. Tak, otázka za milion dolarů. Kde pak je náš starý přítel, pan Mark Bishop? Jak snadné bylo zabít někoho, koho jsem měl rád. Teď si představte, co udělám tomu, koho rád nemám. No tak, kde je Bishop? Nemám tušení. Můžeme. Plukovníku, Taylore. Slyším vás, jak to vypadá. Za chvíli vám ukážeme, jak funguje. Však už bylo na čase.
Jaký je váš cíl? Jsme připraveni zničit nový městský komunikační satelit. Po odpálení se za pár minut změní v páru, což způsobí pěkný zmatek. Nemáte pravdu, Lendle. Je to raketa s krátkým doletem, to nikdy nedokáže. Díky nové XL-5C bude teď mít tato raketa dosah a ničivou sílu zbraně přinejmenším 5x větší a 100x dražší. Koule, slyšel jsi to? Westlakeová je v centru dění. Slyšel, Frankie. Za tebou. Doufám, že jsi byl poslední. Vládí jsem většinu času promrhal tím, že jsem vymýšlel nekonečně složitá mučení pro své protivníky. Ale s tím je teď konec. Dostanete každá jednoduše kulku do hlavy. Ne! To je Bishop. Co se to tam děje? Musíme ho zdržet, než bude raketa ve vzduchu. Nastupte, Bishope. To už je podruhé, co jste se svým autem postavil mezi mě a Lendla. Taky jsem vás mohl přejet. Jo, je to dobrý. Ještě kousek a máš je. Westlakeová a Sheila. Vaše partnerka mi utekla. Sheila je v mém autě. Je v bezpečí. Jestli myslíte to Ferrari, tak stojí u zadní brány. Koule, jste tam? Westlakeová, kde jste? Jsem u té rakety. Nejde to zastavit. Startovací sekvence je spuštěna. Kolik máme času? 15 sekund. Řekněte mi koordinátory trajektorie. 270 stupňů jižně. 3100 mil. Kem, zlato. Rychle pryč. Odřeli lak.
Nic mu není. Je napuštěna okamžitým uspávacím prostředkem. V mém věku je to nejlepší řešení. Máte štěstí, že to vyšlo, Bishope. Jinak byste sdílel celu s Landlem. Tak, nakonec jsem ho přece jen dostal. Ovšem, já vás mám pořád ještě na seznamu. Koul vám možná odpustil, ale já mám dobrou paměť. Kem, už to nech být. Nevzpomínám si, kdy jsem naposledy takhle cítila, že žiju. Byli jsme ten nejlepší tým. Po tolika letech jsme zase dělali něco společně. Bylo to prima. Mami, co bys řekla tomu, kdyby se přitom příště tolik nestřílelo? Je mi líto, že jsem přitom nebyl, ale někdo se musel postarat o ty cvoky z jednotek rychlého nasazení. A vy, budu trvat na vašem potrestání. Klidně si můžete trvat na čem chcete. Toto je moje imunita. Proč jste nám o tom neřekl dřív? Nevěděl jsem, komu můžu věřit. Co je to? Bishop je ve skutečnosti zástupcem zvláštní skupiny penzionovaných tajných agentů. Speciální exekutivní síť zpravodajských agentů. Penzionová. Mm-hmm. Kam zase jedou? Halo? Kem, zlato? Mami! Promiň, že jsme odjeli tak na kvap, ale... Mark chtěl dostat příležitost, aby se mi mohl někde o samotě omluvit za to. No, za to, jak se ke mně choval. No jo. Víš, Kem zná jedno moc pěkné místečko? Odkud je vidět západ slunce. Dobře, tak se tedy mějte pěkně. Budeme. Mám tě ráda. Ahoj. Každopádně trvám na potrestání vaší paní matky. Poslyšte, jestli toho nenecháte, tak se všichni dozví, že vás... knokautoval penzionovaný agent skoro dvakrát tak starý jako vy. A když ani to nepomůže, řeknu jim o vašem tetování. Tetování? Já... Inga. To už je dávno. Pest, ich war in romantischer Stimmung und hatte ein paar Bier getrunken.